Dobrý den, nedávno jsem tady zveřejnil video s názvem Stoupne hladina moří, když roztají ledovce, a byla to tady ta úloha. Sklenice vody s kostkou ledu. Po roztání ledu se výška hladiny zvýší, sníží, nezmění se. Došli jsme k závěru, že se hladina nezmění. Jak to je tedy s těmi ledovci, to můžete pak najít v tom videu, ale my se podíváme na nějaké trochu složitější případy. První bude takový, otázka je pořád stejná, že v té kostce, která plave na té hladině, v té sklenici, bude velká vzduchová bublina. Co se stane s výškou hladiny? Tentokrát to bude opět stejné a hladina se nezmění. Proč? Protože když víme, že když je normálně kostka ledu, tak když roztaje, tak přesně zaplní tohle místečko. Jak je to, když tam je ta vzduchová bublina? Kostka bude normálně odtávat, hladina se nebude měnit. Po chvíli ta bublina se dostane na povrch a normálně se spojí se vzduchem, kostka dál dotaje a hladina se nezmění. Je to podobné, jako kdyby tam byla prohlubeň v té kostce. Takže ani v tomto případě se výška hladiny nezmění. Takže za C. Další případ, trochu těžší zase, ještě trochu těžší. Když tam máme sklenici kostka ledu a v té kostce ledu je kamínek. Nebo třeba, já nevím, zamrzlá ocelová matice. Tak co se stane? Tentokrát se výška hladiny změní. Ale jak? Zvýší se nebo sníží? Když tam je ten kamínek, tak on táhne tu kostku ledu dolů. Je teda o trochu víc ponořená, než kdyby tam ten kamínek nebyl. Když kostka odtává, tak se hladina zatím nemění. Když odtaje tak, že ten kamínek vypadne, tak kostka vyplave trochu nahoru vyplave, hladina se tedy sníží a ona dotaje a hladina se potom nezmění. Takže kamínek tam je, táhne ji dolů, hladina je výš, než kdyby tam byla normálně, kamínek odpadne, ona trošku vyplave, hladina se sníží, dotaje a už se pak nemění. Takže oproti původnímu stavu se hladina sníží. No a poslední případ. Máme tentokrát v kostce ledu bublinu. Bublinu plynu, který je lehčí než vzduch, třeba helium. Co se stane? Tady to je opačný případ než u toho kamínku. Naopak bublina helia táhne tu kostku nahoru, ta tedy není tolik ponořená a hladina je nižší, než kdyby tam ta bublina nebyla. Když odtaje ta kostka ledu, tak bublina unikne a kostka se trošku ponoří a hladinu zvýší oproti původnímu stavu. Potom dotaje a hladina už se nemění. Takže oproti původnímu stavu hladina se zvýší. Ještě jednou, nadnáší, je víc vynořená, hladina teda není tak vysoko, potom odtaje, bublina unikne, ona se trochu víc ponoří, zvýší hladinu a potom dotaje a už se nic neděje. Takže oproti původnímu stavu se hladina zvýší.